Je 17 hodin a to je čas na odpolední televizní noviny. Vítejte. Vážným zraněním 15letého chlapce dnes skončila hodina přírodovědy na základní škole v Ukrajinské ulici v Kladně. Stalo se to krátce po poledni. Hoch se naklonil nad stůl, kde učitelka prováděla pokus a hořící líh mu přitom popálil obličej. Vrtulník ho pak přepravil do Vinohradské nemocnice. Podrobnosti zjišťoval reportér Ondřej Špalek. Ondro, jak na tom zraněný je? Metylalkohol má potvrzenou další už 37. oběť. 64letého muže našli v bytě v Ostravě. Český tenis slaví historický úspěch. Po 32 letech vyhráli naši tenisté Davis Cup a získali tak legendární trofej, slavnou salátovou mísu. Radek Štěpánek a Tomáš Berdych tak dokázali to, co se naposledy podařilo tehdy ještě československému týmu, kde zářil Ivan Lendl. Oslavy v Praze se protáhly až do ranních hodin. Podívejte se sami. Obrovskou radost mají samozřejmě všichni 4 členové Davis Cupového týmu. A já jsem ráda, že mohu živě ve vysílání přivítat jednoho z nich, a to Lukáše Rosola. Lukáši, hezké odpoledne. Tak jaké byly oslavy? Prozraďte nám nějaké pikantnosti. Dost netradičně se rozhodli ostravští radní bojovat s černými stánkaři na Masarykově náměstí v centru města. Před jejich prodejní boudy totiž postavili mohutné květináče z keři a stánkaři tak neměli šanci se tam dostat. Z pražské nemocnice na Bulovce večer propustili ženu, které ve čtvrtek naměřili rekordních 7,6 promile alkoholu v krvi. A to s tím, že nemá žádné zdravotní následky. Tragicky skončila policejní honička na Šumpersku. Zahynul při ní jeden ze 2 zlodějů, kteří tam kradli v rekreační chatě. Ode mě je to vše, nyní si počkejte na sportovní noviny dnes s Martinem a na počasí. Hezký večer a zítra se na vás budu opět těšit. Na viděnou.